Budova základní školy v Hati oslavila 45 let od svého otevření. Slavíme 45. výročí otevření tady této nové školy. Haťská škola je samozřejmě starší, ale nová budova se otevřela tady teď. V rámci této vzácné příležitosti byli pozváni bývalí pedagogové a další zaměstnanci školy. Jsme pozvali bývalé učitele, kteří tady pracovali, pozvali jsme samozřejmě vedení a zřizovatele naší školy, to znamená obec. A pozvali jsme všechny žáky, kteří do této školy chodili a samozřejmě mohli se přijít podívat všichni. V jednotlivých třídách si hosté mohli prozkoušet své vědomosti a dovednosti, za což byli náležitě oceněni. My jsme pojali tady tuto oslavu jako takový den otevřených dveří, to znamená připravili jsme různé druhy učeben, jako retro učebnu, učebnu matematiky, učebnu angličtiny, učebnu, já nevím, dějepisu, kde ti lidé se mohou podívat na nějaké pomůcky, na nějaké sešity, na nějaké věci, se kterými pracujeme. A většina těch tříd si připravila takový velmi jednoduchoučký testík, aby ti lidé, kteří už dlouho ve škole nebyli, mohli si vyzkoušet zase ten návrat do školy. Takže je to jednoduchoučké, my je neznámkujeme samozřejmě, ale při odchodu jim dáme takový diplomek, takové osvědčení o návratu do zdejší základní školy. Na chodbách byly vystaveny fotografie z různých dob. Zástupci starších generací tak mohli nad alby zazpomínat na svá školní léta. Už tady jsou učitelé, kteří tady učili, takže postavají hloučky a už se mezi sebou baví. Učili jsme tady sice krátce, ale zanechalo to nástopu. Končil jsem tady v 82. s manželkou, jsme tady učili 3 roky a je to, ta fasáda, všechno to je úžasné, co udělali, hezké. O, strašně rád bych se sem vrátil, hlavně abych byl tak mladý, jak jsem byl tenkrát. Jako. Škola je úplně něco jiného, než co já znám. Úplně krásná, pěkná, doufám, že i žáky máte takový, jako jsme měli my. Hezká škola, zaslouží si to děti. Jsou ráda, že jsme se sem zase mohli vrátit na chvilku. Návštěvníci však mohli obdivovat také krásnou výzdobu, na které se podíleli žáci školy. Za touto akcí stálo mnoho hodin příprav, které široká veřejnost ocenila velkým zájmem. Na závěr bych chtěl poděkovat všem, kteří se účastnili té přípravy, protože ta příprava nebyla jednoduchá. My jsme hledali nějaké retro věci, které se používaly ve škole, takže tam máme starou lavici dřevěnou s kalamářem, starou tabuli, staré aktovky, staré učebnice a podobně. A samotná příprava nám trvala samozřejmě několik dní po odpoledních, takže všem pedagogům, všem učitelům i dětem, protože ty starší ročníky nám velmi pomohly, bych chtěl poděkovat a doufám, že se všem ta akce bude líbit a že sklidíme úspěch. Z Hati Markéta Aníková.